Já jsem super Kraveťák a vítám vás u dalšího návodného videa ke hře World of Tanks. Dnes budeme hovořit o nové sérii misí, které se na nás svalí a pomocí kterých můžeme získat zcela zdarma nový italský prémiový osmičkový střední tank. A rovnou na začátku chci předeslat, komu je tohleto video věnováno. Je to věnováno hráčům, kteří touží po tomhletom tanku, ale kteří, řekněme, v té hře se zdaleka tolik ještě neorientují, třeba nemají tolik odehráno. Takže těm je určeno tohle video, jde vlastně o to, jak co nejrychleji se k tomu stroji dostat, co pro to udělat, jakou zvolit taktiku. Stejně jako v personálních misích byste měli přemýšlet, s jakými tanky plníte ty mise a ještě než se budeme věnovat konkrétně těm jednotlivým misím, tak musím říci, že pokud jste červený hráč, fialový hráč, i tak vám to zabere hromadu času. Neznamená to ale, že byste se neměli pokoušet o plnění těch misí. Než se úplně budeme věnovat misím, tak chci za sebe říci, že za mě tenhle ten stroj a zase půjdu proti proudu, jako je to ostatně u mě dost zvykem. Za mě tenhle ten stroj za to nestojí. Nestojí za to expení, za strávení toho času u tanku. A pokud jste neskušený nebo méně zkušený hráč, tak s tímhle strojem nebudete moc úspěšní. To si dovolím tvrdit, prostě tohle je stroj pro úzkou, úzkou skupinu hráčů. Tohle to všechno je potřeba zvážit, ale přesto já si myslím, že každý z nás by měl do toho jít, ale neupínal bych se být vámi na zisk toho tanku. Začneme, nejprve bych vás odkázal na oficiální stránky vodka. Běžte se podívat k italské výzvě, co VGčko vám píše. Máte tady v podstatě pop Psáno od kdy do kdy, to znamená od 13. dubna do 27. dubna, že ta série misí běží. To znamená, 14 dnů máte na to, abyste splnili všech 10 fází ve výzvě. A to je zase ale pro týry 10, takže pokud nemáte, tak pro vás bude jenom ten vytrvalostní závod, to znamená ty XP, respektive ty XP. No a to je týr 6 až 10. O co se hraje, proč je to, to je jasné. Máte tady ještě něco k tomu automatickému nabíjení nebo dobíjení u Projeta, takže abyste úplně věděli, o co jde. No a tady máte to nejdůležitější. Soupis všech odměn, které můžete získat během těch deseti fází. A teď nastal čas popsat si jednotlivé mise a jak nejlépe a nejrychleji, nejefektivněji je plnit. Pokud nevíte, jak se na jednotlivé mise dostat, tak v garáži se vám nahoře tady vlastně objevila italská vlaječka, na tu kliknete a dostanete se právě na italskou výzvu. Tady vidíte, máte seřezeno 1 až 10 jednotlivé fáze a hned si můžete uh, prohlédnout, co musíte vlastně splnit v té, které uh, fázi. Máte tady buď to právě mise za mistrovství, to znamená uh, tady v tom případě jedenkrát získat ocenění velká ráže uh, k dispozici pouze pro uh, desáté týry, to znamená s desítkou musíte získat velkou ráži jednou a máte tuhle první fázi splněnu a nebo můžete uh, nazbírat 5000 základních Zkušeností s týrem 6 až 10. S tím, že musíte být mezi nejlepšími deseti, ale nemusíte zvítězit. Pozor na to, můžete i prohrát, ale musíte být mezi deseti nejlepšími na zkušenosti z vašeho týmu. Takže to je zase hratelné, přece není to tlačeno na ty vítězství, což je určitě pozitivní. No a tady máte rovnou odměnu, dostanete velkou lékárničku, automatický hasičák a velkou opravárenskou sadu. A tady bych řekl jenom jednoduše, jestli si věříte na tu desátou úroveň, ale řekl bych, pozor, přece jenom velká ráže s desítkou, není to tak úplně jednoduché. Být na vašem místě, tak si expím vaše tanky a pět tisíc zkušeností dostanete celkem hravě. Je to tedy bez všech dvojnásobků, je to bez všech záloh. Dobrá, první fáze asi nebude problém prakticky pro nikoho. Druhá fáze je v podstatě jenom nastavba k tomuhle, to znamená už ne 5, ale 7 tisíc expu. Zase musíte se dostat mezi 10 nejlepších, ať už prohrajete nebo vyhrajete, tier 6 až 10, to zůstává zachováno. No a pak tady máte mise za mistrovství, to je opět tier 10 a tady musíte pětkrát zastavit pancířem alespoň 4 tisíce poškození. Pojďme si už to začít nějak rozebrat trošičku takticky. Je jasné, pokud máte tier 10, tak určitě doporučím tanky jako Maus nebo Type 5 Heavy. To jsou rozhodně, rozhodně stroje, se kterými by to, neměl být, by to nemělo být problém. Trošku se obávám, aby to nezačalo systémem YOLO, že prostě hráči pojedou na malinovce dopředu s Typem 5 Heavy, jenom aby vlastně dostali těch 4000 poškození zastavené pancířem, splnili si misi a šli do garáže. Pojďme se věnovat tomu, když nemáte desítku. Co dělat? 7000 expů to znamená, já bych pro vaše zjednodušení to bral vždycky tak, že 7000 expů znamená 7 x 2. To znamená, vždycky vynásobte tu tisícovku dvěma a dostanete jakoby počet bitev, které k tomu budete patrně potřebovat. To znamená, v tomhle případě by to bylo 14 bitev. Tady to je ještě počet, který je snesitelný. V podstatě budete expit svoje tanky, parkaci zahrajete a měli byste mít splněno. Pojďme na třetí fázi. Tady už to opravdu začíná housnout. Máte tady misi za oddanost 15 000 expů získat. 15 000 expů, jak jsem říkal, 15 x 2, to už předpokládá zhruba těch 30 bitev a to už je v podstatě asi na hranici toho, kolik standardně hráč stihne odehrát za jeden den. Jaká je moje rada číslo jedna. Za prvé hrajte stanky, které jsou pro vás nejpřijatelnější, to znamená, se kterými vám to jde. To zajistí, že budete co do zkušeností v té top desítce. Samozřejmě, nezaručí to na 100%, ale je pravděpodobné, že už tam máte lepší posádku, že tam máte vybavení. Pochopitelně, pokud to myslíte vážně splněním těch misí, tak byste měli mít ty tanky v topu, měli byste mít dobrou posádku, to znamená bratry ve zbrani, žárovku opravy, pokud máte třeba těžký tank, tak tohle to všechno by to mělo splňovat. Spotřební doplňky, technické vybavení, kamufláž. Prostě rozhodně jezdit to s tankem, který máte takto vybaven a se kterým vám to jde. A pak je další důležitá věc. Pokud máte v garáži nějakého skauta, tak určitě jej vytáhněte ven. Rozhodně se to vyplatí, protože u skautů je strašně jednoduché dostat se mezi těch top 10. Co do zkušenosti, jsem si samozřejmě vědom, že tohleto video je určeno těm méně zkušeným hráčům, kteří asi si Lighty úplně neporozumí, ale pokud máte ve vaší garáži premiové stroje, lehké stroje, Type 64, T92, LC Even, iMix 1357, určitě vytáhněte tyhle stroje. Jak už jsem říkal, vy musíte být do desátého místa na XP, ale nezáleží na tom, jestli vyhrajete nebo prohrajete, nebo zemřete, nezemřete. Takže snažte se s tím lightem něco nastřílet. Tím získáváte hromadu zkušeností. Samozřejmě nasvěcování kily to určitě také pomůže, ty kily obzvlášť, ale snažte se nastřílet nějaký damage. Jakmile nastřílíte nějaký damage, tak jste v podstatě do té desítky téměř s jistotou, protože vždycky z toho vašeho týmu pomřou dva, tři úplně, kteří nic neudělají, a můžete kolikrát i překonávat hranici 1000 expů za bitvu, což je pro vás sakra dobrá zpráva, protože vám to nahradí dvě bitvy, řekněme, se standardními tanky. Osobně si myslím, že byste neměli preferovat pomalé tanky. Ono je sice hezké jezdit s hevinou, jenže vemte si třeba s takovým mauzem, než někam dojedete, hlavně můžete si vybrat špatné místo, kde nebude žádný soupeř a vy si nic nenastřílíte. Strávíte v bitvě třeba 13 minut a budete z toho mít absolutně nic. Vystřelíte si dvakrát, skončíte na XP někde 12 a k čemu vám to je. Když to s pohyblivým tankem dokážete změnit tu pozici před mapu a na konci si ještě třeba nastřílet, což je zase důležité pro zisk expu. Proto si myslím, že light je ideální, ale samozřejmě chápu, že někomu to opravdu s těmi nejde, nebo že prostě lajta žádného v garáži nemá. Do čeho bych nešel, tak je určitě artilérie. Ta ty XP sbírá hodně těžko, hodně těžkopádně a není zaručeno, že se vám vůbec ta bitva podaří, nebo dostanete prostě městskou mapu a neuděláte tam lauter nic. Je jedno, že s lightem budete v městské mapě. Vy můžete dost často okounět v průběhu bitvy a vlastně stejně v řadě bitev pro ty lighty začíná ta bitva samotná až někdy v půlce času. Takže vyhnul bych se pomalým tankům, pomalým TDčkům, respektive možná TDčkům eh, obecně, protože TDčka zase, bavíme se o těch pomalých nebo respektive kempících, těm TDčkům se těžce sbírají ty XP, protože střílí eh, na dálku, nic si nenasvěcují. Takže rychlá, eh, rychlá záležitost v podobě lehkých tanků nebo eh, metka, ideálně třeba zásobníková. Co se týče těch lightů, tak určitě bych upřednostňoval právě ty zásobníky francouzské. To je pro mě asi ideál. Osobně se chystám to plnit právě s IMX 1357. To je něco, co mě bude vydělávat peníze. Můžu to ještě markovat a k tomu ještě plnit misi a navíc mě to poskytne tu zábavu, která je strašně důležitá, protože ono je jedna věc, budete Plnit jednu fázi, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, ale pak nastane už taková ta doba otupění, kdy už prostě to jezdíte mechanicky a víte, dneska ještě než půjdu spát nebo půjdu do práce, tak musím si uhrát ještě těch 10 tisíc expů, udělat aspoň tu šestou nebo sedmou fázi, dodělat, protože pak přijdu a už budu mít málo času, budete se do toho nutit. Takže snažte se jezdit tanky, se kterými se vám jezdí opravdu dobře. Dobrá, pokračujeme, fáze 4, trošičku jsme se zadrhnuli, už to zrychlím slibuji, myslím si, že tady už jsme si dali nějaký ten základ těch mých myšlenek, které jsem vám chtěl předat. Teď už půjdeme opravdu konkrétně na jednotlivé fáze. Čtvrtá fáze 30 000 expů. To už je sakra velká hromada expů. A jak říkám, 30 x 2, 60, možná 50, ale i tak 50 bitev. To je strašně moc. Takže máte tady ještě mise za mistrovství. 10x získat alespoň 850 bodů základních zkušeností. Tier 10. Opět jsem u toho. Metko, respektive desítkový light ideální, protože light svítí, light může trekovat, light může střílet tanky, to znamená sbírat damage a může samozřejmě také ničit tanky. Pokud ne lightem, tak zase jsme u toho, myslím si, že nějaké to metko bude ideální číslo Ale chápu, někomu to z metky opravdu nejde, pojďte tedy zvolit tank, který vydrží dlouho. Type 5 Heavy Mouse narážíme na to, ano, vím, říkal jsem, že prostě budete mít pomalé tanky, se kterými můžete najít do špatných situací. Na druhou stranu, tady už proti vám stojí 10 bitev, kde musíte mít alespoň těch 850 základních expů versus 30 tisíc expů, které musíte nazbírat. Tam už se vyplatí zariskovat a jet třeba i něčím pomalejším, ale co vydrží a co vydrží až do konce. Takže určitě objekt 705A, takové ty i 7 mouse, Type 5 Heavy, to jsou všechno držáky, které vám určitě udělají radost. Samozřejmě můžete vzít i, můžete vzít i nějaké TD typu Badger, už jsem zmiňoval objekt 2684, tam určitě uh, neprohloupíte. Fáze číslo 5. Máte tady opět mise za mistrovství a mise za oddanost. 35 000 expů. Ještě se nám ta laťka zvýšila. Osobně bych doporučil uh, odehrát si na začátku uh, ty tanky, uh, které prostě expíte, které máte rádi, uh, případně nějaké premiáky. Jakmile zjistíte, šlo mi to, nešlo mi to, uh, protože já bych úplně kvůli myslím, nerušil takovou tu vaši rutinu, to znamená, máte něco rozexpeného, tak bych v tom pokračoval. Uvidíte, jak vám to půjde. Ne každý z vás asi bude mít tier 10, takže proto to říkám, že nechal bych tomu volný průběh, pokud nemáte desítku a zkrátka zkusil bych si dát třeba takový ten mantinel, pokud do dvou hodin, co u toho sedím, udělám těch 20 000 expů, tak Může být spokojen. O, 20 tisíc, to jsem asi přehnal, řekněme 10 tisíc. Ještě, když se k tomu vrátím, tak 10 tisíc, tak si můžete říct, fajn, mám splněno a vrátím se k tomu zase, zase třeba večer. Co se týká tieru 10, 10 krát zastavit pancířem, alespoň 4 tisíce poškození, jakoby nabízí se opět jenom Type 5 Heavy Mouse, ale Opravdu nezapomínejme, že jsou tady i stroje mezi těmi TD, které jsou hodně tvrdé, ale konec konců i ten objekt 705 ačko také dokáže hodně pocinkat. 35 000 expů je tam stále. Stále se máte, stále se máte postarat o zisk těch expů pomocí Tieru 6 až 10. Ono je to také o tom, že třeba objevíte nějaký tank, který chcete si vyexpit, také bych zvolil tuhletu cestu. Třeba dlouho jste si nějaký tank nechtěli nebo nedostávali jste se k tomu, abyste si otevřeli, tak teď je ideální šance, abyste, abyste začali s tím expením. Protože budete motivováni nejenom tím, že získáte projeto, ale také tím, že získáte konečně ten vyexpení tank, který jste, ke kterému jste dlouho nenacházeli, řekněme, sílu, abyste tu cestu si zase rozjeli. Pokud jde o ty týry 10, o tu misi za mistrovství, pětkrát získat ocenění velká ráže. Tady bych osobně doporučil, pokud nejste vyloženě metkař, tak bych doporučil těžké tanky, ale spíše stíhač tanku. Stíhač tanku s nějakou velkou alfou, ale jak Panzer S toto určitě nebude budu se opakovat objekt 2684 i třeba nějaká E4, případně ne velkou alfu, ale velké DEPM, takže třeba takový Badger. Jo, třeba s takovou hvězdou smrti, pokud ji máte, tak tam není úplně šance, že budete na topu, co se týče poškození, což velká ráže vyžaduje. Vy potřebujete spíš stroj, který si poradí ve vícero situacích, což si myslím, že právě ta E4 je přece jenom otočná věž, nějaká ta mobilita tam také je, takže za mě by to byl jeden z hor Horkých, horkých favoritů. A pokud se podíváme na týr, no na týr, na sedmou fázi, tak tady máme opět o stupínek více, to znamená 40 000 expů. To je něco, co už si myslím, že bude mít problém splnit řada hráčů, ono se to nezdá, ale zase, pojďme si to vynásobit, 40x2, 80 bitev, jako zkuste si dát 80 bitev i s nějakými loucíry. Proto říkám, zatraktivněte si to hraní, hrajte s premiáky, hrajte s tanky, se kterými vám to jde, které vás baví, anebo expěte nějaké tanky a zabijte v podstatě tu nudu a vyplňte si to. Pro tier 10 my se zamistrostí. Co tady máme? 15x dokončit bitvu jako nejlepší hráč svého týmu podle získaných zkušeností. Sakra. To je také něco, co není zrovna jednoduché. já bych to přirovnal k té velké ráži. To je prostě potíž. Podle získaných zkušeností nemáte šanci s artilériemi, nemáte šanci s TDčky, až opravdu na výjimky, a to se vám musí ta bitva podařit. Zkrátka ne. Nemáte šanci téměř s těžkými tanky až na výjimky. Opět, musí se vám ta bitva podařit. Pokud chcete s těžkými tanky, já vám řeknu, co bych doporučoval. Buď to mouse, kde budete prostě do sebe nechávat střílet, přežijete dlouho, něco samozřejmě musíte hodně nastřílet, a nebo třeba T57 Heavy. No, ten zásobník udělá svoje. Případně něco rychlého 50B, ale zase musíte to umět. Takže doporučím Lighta a nebo střední tank. Nebál bych se zásobníků typu TVP 5051, československá desítka. Betchet v podstatě to je stroj, který hraje, který hraje jak skauta, tak i medko navíc to má zásobník, takže vy si hodně dokážete nastřílet. Vyžaduje to samozřejmě nějaký skill, ale věřím, že v každém z vás to dříma. Pokud jde o lighty, už jsem o tom hovořil, ty expy se vám budou sbírat daleko snáze a když si dokážete kromě spocení ještě něco nastřílet ke konci, tak máte dost velkou pravděpodobnost, že budete nejlepší. Tak pojďme na osmou fázi. Tady expy se nám ještě navýšily 45 tisíc. Je to pořád o tom samém najděte si tu motivaci a zkuste to osobně, ale bych preferoval zkusit to přes ty týry 10, protože tam přece jenom to skýtá možnost, že byste to mohli zvládnout za kratší čas. 20 krát dokončit bitvu jako nejlepší hráč svého týmu podle způsobeného poškození. Osobně tanky typu T57 Heavy Prostě, které jsou schopné dávat hodně velké poškození na ten zásobník. To je to, co vy potřebujete 50 B, určitě také. Ono je sice hezké, že třeba E100 dává za 750 jednou ranou, jenže je to pomalé, nemá to DBMko, DBM, -ko, mouse pomalý, Type 5 heavy pomalý, skutečně chce si to zvolit něco, co je buď to schopné rozdat poškození za minutu, anebo co má nějakou pohyblivost, takže asi tak. Fáze 9, 50 tisíc expů, ještě větší darda, pokud se až sem dostanete a hrajete to na ty expy, tak vám opravdu bych potřásl pravicí, protože jste opravdu kabrňák, kdo tohleto zvládne nejenom herně, ale i psychicky udělat 50 tisíc expů, jak jsem o tom mluvil, 2x50 rovná se 100 bitev. No a nebo máte zase mise za mistrovství 20x získat alespoň 850 bodů základních zkušeností. Opět se odvám na ty lighty, metka, můžete spotit s oběma, můžete rozdávat poškození, kily, to je to, co potřebujete a opět je jedno, jestli vyhrajete nebo prohrajete. No a pak tady máme desátou fázi a tady je znovu 50 000 expů, to je naprosto šílené číslo. Jakmile budete plnit ty mise, tak uvidíte, že i prostě ta třetí, čtvrtá, pátá fáze už vám dá sakra zabrat na tož, abyste dvakrát za sebou měli 50 tisíc expů uhrát a ještě se dostat mezi 10 nejlepších. Pak tady máme tu druhou možnost, to znamená pro týry 10, 20 krát dokončit bitvu jako nejlepší hráč svého týmu podle získaných zkušeností. Nabízí se ta samá varianta, metka, lehké tanky určitě artilerie a stíhače tanků bych z toho úplně vypustil, pokud je máte rozhrány, tak bych se o to opravdu nepokoušel, nepokoušel buď to si kupte nějaké, nějakou desítku novou a nebo zkrátka jezděte na ty expy, v podstatě se stíhačem tanků, abyste 20 krát byli nejlepší podle získaných zkušeností nevěřím tomu, že i nejlepší hráč to dá třeba za, já nevím, 40 bitev No, to opravdu nevěřím tomu. To musíte mít štěstí na protihráče, spoluhráče, bitvu, rozložení týmu, mapu. Těch ale je strašně moc. Takže light střední tank. Jsme u konce. K závěru říct jenom to, že všem přeji hodně štěstí při plnění těch misí. A já doufám, že pro vás tohleto video bylo užitečné znovu zopakuji, je to prostě pro ty méně zkušené hráče. Určitě napište svoje typy do komentářů, jak tyhle ty mise podle vás splnit. Já jsem chtěl předat takovou tu úplnou filozofii, jak bych a jak budu přistupovat k těm, s těm misím. A myslím si, že, myslím si, že rozebrali jsme to celkem podrobně, možná až moc, možná to bude až moc dlouhé, ale věřím, že vám to něco dá. Dobrá, to je úplně všechno, já se budu těšit u dalších replayů, návodů a také recenzí z vodka, no a také, že vás potkám právě v projektu na publiku. Mějte se!